Soběslavská růže vykvete na střední škole řemeslné v Soběslavi vždy pouze jednou do roka, na podzim v měsíci listopadu. Na soutěžní přehlídce tu svou dovednost a zručnost poměřují začínající květináři a květinářky ze 7 škol u nás. V minulosti byla soutěž určena pouze pro učební obory typu E, to znamená pro děti se speciální vzdělávací potřebou, ale v letošním roce jsme soutěž rozšířili pro všechny typy škol, to znamená, že se zúčastnili jak učňovské školy, tak střední školy s maturitou. Inspiraci jste tu našli na každém kroku. Pakliže doma zavadíte třeba o zahradníkovu botu nebo jeho klobouk, upotřebit jej můžete v takto zajímavé aranži. Vše podle své fantazie. První soutěžní úkol byla přízdoba zahradníkovy boty a klobouku. Druhý soutěžní úkol byla přízdoba lísky s úrodou našich zahrad. A třetí soutěžní úkol byl florální objekt neboli takový panel. A mělo to být, bylo to do tématu Kudy z nudy. Zdařilá soutěžní dílka přilákala v pátek do Soběslavy milovníky podzimních květů a dekorací. Obdivovat přijeli neotřelé nápady i profesionální provedení. No, spousta bedínek naaranžovaných je nádherných a pak teda tady ty báječné klobouky a přízdoba zahradnických bot. To nemá chybu. Inspirace je opravdu krásná. U odborné poroty zabodovala tato vazba s využitím drátu. Její autorka Lenka Trnková se umístila na 4. místě v kategorii Kudy z nudy v našem kraji. Je to z drátku drátovaný, je to z růžiček, z velkých a malej. Byla by škoda určitě nezmínit tábor, město husitů, takže jsme si i půjčili vlastně rekvizity přímo táborské a využili jsme to naše krásné město. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.